Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 55. 1. 39. 58. 36. 7. 37. 24. 50. 45. 62. 22. 51. 2. 56. 64. 25. 77. 35. A číslo 75. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 6, 5, 0, 4 a 2. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.